asi tolik. No. Naše poslední video z posledního gongu mělo 2500 shlédnutí za týden, ale bylo tady 80 lidí. Kdyby to šlo opačně, prosím vás, nám by stačilo 80 shlédnutí, když vás přijde 2500 příště. No, v Lucerně mají ten elektronický gong, tenhle ruční je taky pěkný. Ale jako, my jsme vám to chtěli pro radost zoomovat, tuhle písničku jsme nehráli asi 5 let, takže docela se nám snad podařilo. A oni jsou takový zlí kamarádi, občas oni tam přetextovávají, člověku se to pak motá do hlavy. Takže ta písnička Nádražák, co jsme hráli, tak mám strašný problém tam nezaspívat Pojď na půdu, tam zabijem tu krávu. Protože tam má věc právě Pojď na půdu, tam vypijem si kávu. Někteří nadaný básníci s takovým tím větším červeným nástrojem. Já ho nebudu jmenovat, to je Vínová. Tak už jste si to řekli? Ano, my vždycky takhle stylově připravujeme po, jako půdu, aby mohla krásně, romanticky něco zaspívat.